Ahoj, já ho všichni zdravím. Mám tady dneska takovou věcičku, která se jmenuje pivo. Hodlám si ji vyexovat. A tím, že ji vyexuju, tak chci poslat vzkaz třem lidem. A ty lidi jsou Lucie Nagyová, Patrik Šnejdr a Tomáš Rauchfuss. A tyhle ty lidi jsou povinní vyexovat pivo do následujícího dne. A pokud to neudělají, tak mi každý z nich dluží basu. Takže tady mám jeden kousek, který teďka zase pošlu. A rád bych tam popřál na zdraví. To je ten nejdebilnější otvírání. Takže zdar. Thank you.